12. dubna v úplně plné galerii Kryt se konala vernisáž výstavy s názvem Kubáti. A kdo konkrétně? Luděk Kubát, jeho manželka Jitka Kubátová, jejich dcera Markéta Smolíková Kubátová, syn Martin Kubát a vnoučata Sára Smolíková, Žofie Kubátová a její sestra Fauna. Napadá déšť na mořský břeh, kde Radce k trávu čichrá, a ty máš silné ruce, tak podpírej mi nebe a nám nedej ukrást den, o něm zdává se mi sen, jak do zátoky. Chtěl bych teda poděkovat všem pracovnicím galerii Kryt, městu, vám teda, že jste přišli. A světový mě. Světový mě, jasný. A chtěl bych teda poděkovat tady Žofince, která vlastně plakát navrhla a nakreslila celou naši rodinu a myslíme, že se jí to docela povedlo. Že nás trefila. Takhle vypadáme někdy. Dobré odpoledne, dámy a pánové, dovolte i mě, abych vás přivítal tady u nás v galerii Kryt. Já jsem se na tuhle výstavu moc těšil, protože vidět tvorbu všech Kubátů je úžasné, mít takového hosta, toho pravého, teda konečně, tak to jsem taky samozřejmě rád. A já se přiznám, že já samozřejmě víc čtu ty detektivky teda a vždycky se těším už na tu další, takže se moc těšil i na tu tvorbu ostatní. Když jsem dneska ráno na poradě se ptal vedoucí našeho odboru komunikace, vejdeme se do té naší galerie Kryt? A ona říkala, na Karla Gotta byli taky až ven. Takže dneska je to tak nějak na stejno a já jsem rád, že vás přišlo tolik. Užijte si dnešní výstavu a moc děkuji.